Tak ještě připomínám, ceny předávají Dan Finěk, reprezentant ČR, Filip Firbach, druhý reprezentant ČR, pan Ryba mladší, na počest památku jeho zemřelého otce pořádáme už třetí ročník tohoto turnaje a předseda oddílu pan Martin Černý. Tak přejdeme k vyhlášení individuálních cen. A tím je nejlepší hráč celého turnaje. On se ptá na jméno, ale já to musím opravit, není to hráč, je to hráčka. Je to po hlasování trenérů a trenéři to viděli tak z ostatních týmů, že nejlepší hráčkou celého turnaje je Tereza Šedinová. Takže to je Tereska Šedinová. Třeba budoucí hvězda ženský kopání v České republice. Tak, nejlepším brankářem turnaje. O tom rozhodli páni rozhodčí. Takže nejlepší brankářem turnaje je Nikola Drábek. Tak a přecházíme nejlepší střelec turnaje a tím se stává z 20 góly Jakub Dobiráš. Tak, přecházíme k nejmladšímu hráči turnaje a nejmladším hráčem rozhodovali tam opravdu dny a nejmladším hráčem je Viktor Kabeláč z FC Titanic Srb. Ještě prosíme nejlepšího golmana, aby sem doběhl honem, ale rychle. To byl nejlepší golman. Lančkel, golman, čo, bole, běžíme. Tak, teď vyhlásíme cenu Fair Play. My to teda máme připravený pro nějaký malý děcko, ale museli jsme uznat, že cenu Fair Play dostane tentokrát dospělák, který se přiznal k autu, když jeho tým dal góla na 1-0 a tím pádem, neřeknu bokrát, ale šel dobře příkladem svému týmu, že hrát se má Fair Play a že vítězství není všechno. A tím člověkem, který se také fairově zachoval, je trenér Daniel Kvátal. SK Rapid Psáry.
Tak a teď už přicházíme na první tři místa. Na třetím místě se umístil tým vedený Kobylisem FK Přelouč. Nejužitečnější hráč týmu je Aleš Subdolák. Jedna je navíc, protože poslední lípy moje druhou víc. Oni si napsali špatně jako hráček. Tak na třetím místě se umístil tým FK Přelouč. Gratulujeme. Po boji na třetím místě, nebo na druhém místě, pardon, se umístil tým FK Chlumec nad Cidlinou. Tak nejúžitečnějším hráčem byl vyhlášen v týmu Peťa Zima. Tak, kluci Cajtu nahráli výborně. Ve finále po první obloženým gólem vypli kapinku hlavičky, ale zasloužený druhý místo potlesk pro FK Chlumec nad Cidlinou. Tak a jsme u vítězů. Pevný den ve finále, opravdu po přečkání několika šancí ze strany Chlumce ovládli kluci z TJ Svitavy. Tak nejúžitečnějším hráčem Svitav je Maxim Jílek. Který to je kluci Maxim? Tak Maxi, koná. Tak ještě jedno velký potlesk pro vítěze turné USK Memoriálu, tady je Svitavy. Tak, já prosím, aby nastoupili Martin Rejl, Jiřa Zima, teď koukám na mě, kde mám Matěj Křivku, je tady Matěj? Peťa Slavík, nemáme Peťu Slavíka. Aha, no, mám vzadu. Tam Matěj Křivka tady není? Šel asi do bufiku. Tak, Matěj to bude mít skovaný u mě, ale kluku moc děkuju za pomoc při organizaci turnaje. Běhali celý zápas k rozhodčím a ke stolku, nosili výsledky, zapisovali nejlepší střelce, vodili týmy na slavnostní vyhlášení a podobně. Takže potlesk pro tyhle kluci, kteří byli v zákulisí a moc mě s tomhle pomohli. Péťa Zima, Péťa Slavík, Jiřa Zima a Martin Hej. Kluci, díky. Tak a už nás byla jediná cena, a to je soutěž fanoušků. Byly tady dobré týmy, líbily se mě, musím říct. Sparta. Je tady Sparta ještě, fandové? Jsou tady ještě. Líbily se mě náchodáci.
Jsou tady jak ještě? Ty už, tady nejsou bohužel. Takže byl taky hodně dobrý. Ale musím říct, že jako oni, když nehrát vyhlašuju druhý ročník za sebou, stejného vítěze. Ale oni snad ještě voleno proti Loňsku přidali, jo? Dneska si přivezli do zvony, řechtačky, já nevím, bubny, bylo to tak ve Švýcarsku, někde na Tour de France, když projíždějí. A těma fanouškama jsou SP Loňsko! Děkuji všem, kteří se podíleli na pořádání turnaje. Děkuji všem, kteří jste se zúčastnili a možná zase někdy za rok naschledanou. Ještě jedno slovo a to řekne Lenka Slavíková. Já moc děkuji za rodiče a za všechny Jirkovi Zimovi, který to všechno připravil. Děkujeme a všem.